Nedaleko města Žatece mezi Chmelnicemi v obci Stechník nachází unikátní stavba, a to zámek, který čekají hradu let na své vzkříšení. Zámek vlastně tady stojí od roku 1681, potom ve druhé polovině 18. století byl přestavěn takto rokokově, jak ho vidíte dnes. Na místě zámku stávala v pozdním středověku tvrz, která patřila rodině kaplířů ze Sulevic, a oni byli protestanti, o svůj majetek teda přišli po Bílé hoře. Roku 1681 kupuje už polorozbouranou nebo rozbořenou tvrz bohatý žatecký měšťan Jan Jiří Kulhánek z Klaudenštejna, který na místě té tvrze vlastně staví ten jednoduchý barokní zámeček. Zde dodejme, že zámek prochází dlouhodobou rekonstrukcí, a to již od roku 1997 za pomoci památkového ústavu, kdy zde proběhla oprava krovů, střechy, ale také elektroinstalace. Zachovaných prostorů, co se tady nacházelo? Tady to je vlastně jídelna, která sloužila posledním soukromým majitelům Detendrům. Ten původní rod pocházel tady odsud ze Žatecka a dá se říci, že tady vlastně kolem zámku vždycky se pěstoval chmel, jako dnes, a ty Kulhánkové byly také obchodníci se chmelem. Tak vidíte sami, že zámek ve Stechníku a chmel měli k sobě opravdu blízko. V podstatě už se blížíme k další takové té fázi, která už je zajímavá pro návštěvníky, že se začíná teda už i v interiérech něco připravovat, a získali jsme finanční prostředky na obnovu nebo rekonstrukci zámecké kaple a potom vlastně i v patře. Doufám teda, že by se nám mohlo povést obnovit vlastně chodbu, která má nádhernou štukovou výzdobu. To je právě ten strop štukový, o kterém jsem mluvila venku, že bychom hrozně rádi na něj dostali co nejdřív peníze, aby se to dodělalo, odstrojilo a aby tady byl nějaký pohyb prostě už. Tento stav ale nebrání také tomu, aby zde probíhaly různě tematicky zaměřené výstavy. Na výstavy se můžete přijít vlastně podívat už v tuto chvíli. Od začátku sezóny tady probíhá výstava historických a retro kočárků v chodbách vlastně přízemí zámku, a na to navazuje výstava filmové proměny, která vlastně ukazuje fotografie, na kterých jsou modelky vyfocené ve stylu filmových hvězd. Tady jsou ty modelky, vlastně výstava filmové proměny. Co by ale také bylo potřeba nejvíce opravit či zrekonstruovat? Největší snaha naše je soustředěna na tu terasovitou zahradu. Je to vlastně 5 kilometrů zdiva, některé je vysoké i 5 metrů, 6 metrů. A je to vlastně takový materiál, který potřebuje neustálou údržbu, takže ta práce je nekonečná, nekončící, dá se říci. A také ta stavba té budovy samozřejmě neustále volá, prostě, že potřebuje něco spravit. Závěrem také dodejme, že zámek ve Stechníku je připraven vám ukázat jak zajímavou historickou stavbu, tak i jedinečné kaskádovité zahrady. A to od pondělí do soboty v časech 11 až 16 hodin.